Celý projekt rekonstrukce nesla na svých bedrech 12členná pracovní skupina složená ze zástupců města, projekční kanceláře, městského kulturního zařízení i knihovny. Práce začaly v březnu 2018 a skončily letos v dubnu. Odhadem lze říci, že branami multifunkčního objektu projde ročně 100 000 lidí. Tak aspoň můžeme soudit z dosud zdokumentovaných počtů návštěvníků kina, zhruba 40 000, a obou knihoven, jejich služeb dohromady využívá 60 000 malých i velkých čtenářů. Budova má i sál, který bude možno využít pro pořádání kulturních akcí, a v neposlední řadě vznikne právě nové komunitní centrum. V podstatě se tady budou setkávat tři skupiny lidí. Jde o lidi, o návštěvníky kina jako takového, návštěvníky knihovny a také návštěvníky komunitního centra, protože budeme tady provozovat komunitní činnost. Budou se tady potkávat generace. Očekáváme, že tady budou děti, dospělí i seniori. Duší celého ambiciózního projektu, který se dnes otevírá veřejnosti, je místostarostka Valašského Meziříčí Ivona Vojačková. Jak správně pan starosta řekl, je to moje duchovní dítko. Opravdu od roku 2015 jsem se snažila řešit nevyhovující podmínky jak dětské knihovny, tak knihovny pro dospělé. Řešení se přímo nabízelo. V objektu kina byla po 10 let dvě hořejší patra zcela volná, kdežto za nevyhovující prostory dětské knihovny město muselo platit nájem. Přišli jsme s projektem Komunitní centrum. Začali jsme připravovat projekt v roce 2016. V 17 vznikly všechny povolovačky, stavební povolení, a v roce 2018 vlastně začala realizace. Projekt stál téměř 100 milionů. V podstatě došlo ke komplexní rekonstrukci objektu a nyní se můžeme těšit na to, že zde našlo místo jak komunitní centrum se sociální službou, dětská knihovna, dospělá knihovna a v podstatě kino. Spokojenost nadmíru velká. Přiznám se, že mám velkou radost z této téměř 100 milionové investice, protože prosadit ji a následně realizovat a dohlížet nad průběhem celé té stavby nebylo vůbec jednoduché. Víte, je mnohem jednodušší stavit na zelené louce, než rekonstruovat starý objekt. Nicméně tady jsem přesvědčen o tom, že se to velmi dobře podařilo. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.